Dalším tématem, které budeme s Lukášem probírat, jsou uhlíkové offsety a jakým způsobem se uhlíkové offsety používají. Uhlíkové offsety jsou často vnímány jako určité odpustky za uhlíkovou stopu. Je takový příměr správný? Tak jako u většiny příměrů to trochu pokulhává. Ty uhlíkové offsety, někdy se tomu říká také uhlíkové nebo karbonové kredity, jsou nástroje hlavně na kompenzaci uhlíkové stopy a mají svá pravidla. Principiálně jde o to, že uhlíková stopa je množství skleníkových plynů, které podnik svojí vlastní činností nebo v rámci svého dodavatelského řetězce vypustí do ovzduší. A řada firem nemá možnost v současné době toto množství emisí snížit na nulu prostě z toho důvodu, že ty jejich technologie to technologicky neumožňují. A proto může kompenzovat tu svoji uhlíkovou stopu tím, že z emise z atmosféry nebo z těch svých procesů nějakým způsobem zachytává. A to je v současné době bohužel stále velice obtížné. Existují buď to velice drahá technická zařízení, která to dokážou, a nebo můžeme využít přírodní proces, což je fotosyntéza, která dokáže ten oxid uhličitý z atmosféry odebrat. Znamená to tedy, že firmy se nebudou muset snažit snižovat své emise, ale budou si moci koupit kompenzaci právě formou uhlíkového offsetu? Má to zase svá pravidla. To použití uhlíkových offsetů je podmíněno tím, že firma nejprve provede veškerá rozumná opatření k tomu, aby tu svoji uhlíkovou stopu snížila. Není to tedy tak, že by firma nemusela dělat nic, jenom si něco koupila jako s těmi odpustky, ale musí předtím něco udělat, přijmout nějaká dekarbonizační opatření. Což je potom problematické, protože za uhlíkové offsety se dnes považuje celá řada věcí, které principiálně offsety nejsou. Ten offset by opravdu mělo být to, že se ten skleníkový plyn fyzicky veme z té atmosféry a někam na věky uloží. A dnes se za offsety považuje i třeba instalace obnovitelných zdrojů energie, což je principiálně dobrá věc, přispívá to k ochraně přírody, ke snižování vypouštění skleníkových plynů, ale není to offset, nemá toto záporné znaménko. Má sice nulovou uhlíkovou stopu takové opatření, ale nemá jí zápornou. A abych měl uhlíkový offset, tak potřebuji mít tu zápornou hodnotu. A protože je v tom relativně chaos v tom, co je teda offset a co není offset, tak Evropská unie připravuje nařízení, které má to používání offsetu upravit, ale to byste asi věděla víc vy. Určitě. Evropská unie už připravila návrh takového nařízení, nicméně jsme zatím na začátku toho legislativního procesu a není tedy úplně zřejmé, kdy takové nařízení vejde v platnost, jakmile ten legislativní proces, který může trvat i třeba v řádu let, tak vejde, jakmile bude ukončen, tak pak teprve vlastně ta pravidla budou platná a budou přímo aplikovatelná. A Evropská unie chce vlastně v tom svém návrhu, zatím je to nastaveno tak, že Evropská unie stanoví dobrovolný certifikační systém, a v tom nařízení nastavuje 4 vlastně kritéria kvality té činnosti, kterou ta činnost musí mít. Jejíž teprve kumulativní splnění umožní, aby ta činnost získala tu potřebnou certifikaci. A ta samotná certifikace, zase k tomu budou příslušné orgány certifikační,
kdy zatím taky není úplně zcela jasné a budou to muset být, bude to provedeno teprve nějakými prováděcími předpisy Evropské komise, kdo bude tím certifikačním orgánem. A ten certifikační orgán potom tu certifikaci vydá ve dvou krocích. V tom prvním kroku potvrdí, že ta činnost má, jak jste říkal, to záporné znaménko, a potom vlastně po nějaké době tam bude ještě recertifikace, která bude, kde vlastně se zase ten certifikační orgán provede audit, zda ta činnost je prováděna, zda je ten produkt dobře nainstalován, zda ta činnost je prováděna právě tak, jak má být, aby opravdu měla tu zápornou hodnotu. Ale uvidíme, je to hudba budoucnosti, uvidíme, jak to vůbec celé ještě dopadne. Tak doufejme, že ten nový předpis do toho současného stavu vnese nějaký pořádek. To doufáme.